Nemusíš říkat, Círa, já tě natáčím. Bej, řekni, co děláme teďka. Ahoj, já pošlu Jiříkovi dopis. Dopis? Tady přání, co chce Beátka všechno za dárečky. Jestli to bude hodná, tak Ježíšek snad něco donese, že? Dívej, bej. Chceš mu zamávat a říct, že si přeješ, aby ti ten Ježíšek to všechno donesl. Můžeš se podívat. A nese přání do nebíčka. Vidíš, jak to tam plápolá, to přáníčko? Teda. Myslíš, že se to Ježíšek přečte, bej? No. Mě zvědavý, jestli něco donese teda.